Vydrž. U nás je dá pěkně vyšet nohy a potom řekně vydrž. Jusko to otáčí. Na nohy ne, na hlavu. Na hlavičku patří. A jaká je to barva? Jakou má čepicu barva? To na všecko ví. To je těžké, asi to rušováš. Maruško, tak řekni něco Marušce. Maruška poslouchá? Jo. Tak to dělá, dělá se na to tak, že? Tak co, Simonko? Dej ten čepičku. Jsi Marušku tady do toho, do sedačky. Podej, Marušku, dám mi čepičku.